A jdeme. Eli. A jablíčku, a jo? Jablíčko si vezmeme tady já. Tak rychle posledná. Fest 2. O, ty se bojíš, že? Nebojíš? A kolem stromu? Eli, a za mnou, pojď. Děťátko na záda, kolem stromu a prosím tě, kterou. Se nebojíš? Domeček. Můžeš jim pomoci, stačí dát pod strom stavební materiál, lístek, klaci, křišku, trávu. Tak šup, musíš to dát. Elenko, začaj malý chviličku, malý No, teda. Takže tam je látka a nesmíš namočit ani nožku.
Tak, do toho přendane nám. Nechce to zvedala ruce. My jsme si zaplavali. Tatka se namočil, pozorujeme. Aby si jim měl kočárku, jo? Dajet a dost možná ještě dál. Je rýdniček, co tam je? Co to je? Postrácili se hvězdičky. Hrá kosmičky mu komu. Jednu hvězdičku. Za mnohou to, takže by bylo. Postrácili se hvězdičky. No tam je hvězdu. Běž tam do rybničku. Počneme si to a tady se zvolá. No hoď to tam. Tak, a když budeme zpívat, Láďo, tak nám poklete ten pašty. Takže tady se koukejte, jestli to je vidím jenom. No. Musíte zpívat hodně na hlas. Asi tě budete zpívat. A já doma dostanu hrozně moc hlubováno. A dostáhány, za co pokud. Tak, a budeme zpívat Travička zelená, znáte? Jo. A na hlas. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. Když si smyslím na ní lehnu. Travička zelená, to je moje peřina. Vykvetlo nám? Všimli jste si? Dívali jste se vůbec, jestli kvetlo? Já nevím, kam musím. Ale ty máš oplatek, jo? Papáš takovej? Kubo, razit to, když si prvnou děti. Razit to. A nám to. Pojď, dostaneš razítko. Potěším. Pojď. Pojď, dáme razítko, šup. Je vás hodně, tady se spodně. Pojď, dáme razítko. Tady ještě blíž, úplně zespod. Ještě nemá razítko. Tak tam. No neboj se, zmačkni, až to dojde. Ještě můžeš víc zmačknout. Ještě to zmačkni moc? Můžeš víc zmačknout. Dobrý. Dívej, neboj se, podívej. Budeš tady vrtat, podívej. Neboj se. A Máku, neboj se. Pojď tady. Nechce? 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 Pojď dáme to do toho, do tašky. Jenom 190. Obejdi to, Adamko. Tam ještě a obejdi to zpátky. To chudáš popadá, že? No. A už teď mám pět. Potřeba se obejít zpátky. Klantiči, víš, Adamko? Klantiči. Tady to bát popadá. Adamko, tam už klantiči to obejít. To se nesmí. Dominy, to co jsem řekl. Počkej, ještě odměnu. Počkej, ještě odměnu.
Domčo, ty taky. Máte si nějaký obrázek, nějakému zvířátku nebo rostlince, nebo něco takového? Můžeš najít štapičku? Tak medíček, co tam dáváme? Dáme něco. Tak pojď za mnou. Jablíčko. Pojď ukážu, pojď, půjdeme spolu. Tak pojď za mnou, pojď dáme rastičku. Tak beru, ale rozmyslí se, protože to nebude nahoře. Ne, oba, oba. Ne, jedno, oba. Tak tady něco, nějaký zvířátko? Tady za faninkou, to splně uko, výborně, za faninkou. Tak máte už vybráno. Co to má? My máme ogivo. Tak já vám dám ten e-mail. No běž tam, pojď, vlezte tam dovnitř a doneste perníček. Dominiko, Adamku, vedle. Dobře, běž na bok. Adamku, vezměte se. A vezměte ten perníček sebou a dáme mu té princezně přijde, jo? Doniku. Vezměte se do knížky a pojďte, jo? A tam byl kluci. Jenom jako. Na bok, no. Pojďme.
Anička si to, já to Anice vidím na stůl. Ty tady strejda, pravdě, jo? Se připravit, že už jo? Tak pojdem. Pojď!
Ve škole, co je?